Dobrý den. Vítám vás u videa Vytvoření a správa ORCID ID. Mé jméno je Tereza Šímová. V tomto videu se dozvíte, jak si můžete vytvořit svůj jedinečný identifikátor ORCID ID. Podíváme se společně také na to, jak můžete spravovat svůj profil v ORCID ID, jak můžete aktualizovat údaje v tomto profilu, jak můžete propojit ORCID ID s dalšími vědeckými identifikátory. Tak začneme s vědeckým identifikátorem ORCIDem, neboli Open Research and Contributor ID. ORCID je nekomerční trvalý mezinárodní identifikátor autora. Jeho jedinečnost spočívá v tom, že propojuje autory s výsledky jejich výzkumných aktivit různých informačních zdrojů do jednoho místa. ORCID ID pomáhá autorovi tudíž evidovat a prezentovat všechno na jednom místě, a to od článků, projektů, žádostí o grant a tak podobně. Pomáhá vlastně propojit jednotlivé aktivity autora přehledně na jednom místě. Registrace ORCID ID je bezplatná a provádí se na webu, který vám dám odkaz pod tímto videem. ORCID lze propojit s vědeckými identifikátory Web of Science, což je identifikátor Pablont, a také s identifikátory od Scopusu, což je Scopus Author ID. O těchto dvou identifikátorech si povíme ještě za chvilku. Tady na slajdu můžete vidět, jak takový identifikátor ORCID ID vypadá. Vidíte, že je tvořen vlastně odkazem na daný profil toho autora, přičemž to číslo za tím posledním lomítkem je to samotné identifikační číslo, podle kterého poznáte autora. Uživatelé těchto identifikátorů by se měli vyvarovat používání více profilů systému jednoho identifikátoru. Znamená to, že není dobré, abyste měli více než jeden účet u ORCIDu. Nemělo by tudíž docházet k vytváření duplicitních profilů. Pokud se stane, že zapomenete a vytvoříte omylem třeba druhý profil, může se stát, že třeba zapomenete přihlašovací údaje a rychlejší pro vás bude vytvořit další profil, tak lze to i zpětně vlastně vylepšit tím, že si spojíte profily. A tady můžete vidět příklad toho, jak to vypadá, když má někdo ORCID ID připojen přímo v článku. Funguje to vlastně jako link na váš profil ORCID ID. To znamená, kdybych klikla na tento link, tak mě to automaticky přesměruje na web ORCIDu a na váš profil. Jak už jsem zmiňovala, je možné, že někoho zaujme váš článek a chce si najít nějaké další vaše práce, a nejjednodušší způsob, jak to může udělat, je kliknout na vědecký identifikátor, na ten link, a ten už ho automaticky přesměruje na stránku, kde jsou uvedeny vaše publikace. Tak, pojďme se společně podívat na to, jak je možné si zařídit účet u ORCIDu. Nacházíme se teď na stránkách o ORCID ID a klikneme na registraci nového uživatele. Pokud už máte účet u ORCIDu, tak zde stačí vyplnit váš e-mail anebo vaše číslo do ORCIDu a heslo a přihlásit se do ORCIDu. Pokud nemáte registraci hotovou, tak se registrujete přes Registr Now. V současné době nemáme na České zemědělské univerzitě institucionální přihlášení do ORCIDu, proto nepoužívejte Access Through Your Institution. Používejte pouze svůj soukromý e-mail. Respektive můžete použít i univerzitní e-mail, ale nepoužívejte přihlášení skrz instituci, protože tam Českou zemědělskou univerzitu nenajdete. Pokud chcete vytvořit nový účet u ORCIDu, kliknete na Register a tady vás vlastně ORCID provede takovým jednoduchým formulářem, kde zadáte své jméno, příjmení, nějaký váš primární e-mail potvrdíte svůj e-mail. Případně můžete zadat ještě svůj osobní e-mail. To bych vám doporučila, abyste udělali, protože vlastně v případě, že změníte pracoviště, opustíte univerzitu třeba, tak můžete si přinést ORCID ID
na tento soukromý e-mail. Kliknete na další. Teď, jak vidíte, tak mi to nabízí možnost, jestli náhodou už nejsem registrovaná v Orsidu, protože já už tam mám vytvořený účet, tak podle toho jména mi Orsid vlastně nabízí možnost, že už možná mám registraci v Orsidu. To souvisí s tím, že je vždycky nutné mít u Orsidu pouze jednu registraci, nevytvářet zbytečně další. Já teda teď pro účely toho, aby jsme mohli dokončit tu registraci, abych vám mohla ukázat, jak ta registrace vypadá až do konce, tak teda řeknu, že tohle není můj profil, trošku tomu Orsidu zalžu. Tak, jak vidíte, tak tady musíte vytvořit si nějaké heslo, které je dostatečně dlouhé, obsahuje veškeré jak numerické, tak alfabetické symboly a ještě ke všemu nějaký další charakter. Tak, otvrdíme. A teď vlastně v poslední části registrace si můžete vybrat, zda chcete, aby byl váš profil viditelný pro všechny, pouze pro organizace, které mají vlastně profil u Orsidu, které vlastně platí členství v Orsidu, anebo pouze, aby byl ten profil viditelný pro vás. Doporučuji vám v rámci otevřenosti a v rámci vlastně nějaké lepší propojenosti nastavit si tu viditelnost pro všechny. Tady musíte ještě potvrdit, že souhlasíte s licenčními podmínkami Orsidu, můžete si je případně přečíst, potvrdit, že nejste robot, najít hydranty a ve finále kliknete na Register a jste registrovaný v Orsidu. Tak, v tuhle chvíli já už jsem přihlášená do Orsidu. Jak vidíte, tak já už tady mám nějaké data, protože Orsid využívám už delší dobu. Vy po prvním přihlášení zde pravděpodobně nebudete mít nic jiného, než tady vlastně tyto černé kategorie, nějaký Orsid ID, který vám byl přidělen a nic jiného. Pojďme tedy teď společně probrat jednotlivé části toho Orsidu a pojďme si říct, co všechno tady můžete udělat. Jak vidíte, tak můžete přidat nějaké údaje o tom, kde jste zaměstnání, o tom, jaká je vaše afiliace, ke které instituci. Jak vidíte, tak já tady mám takhle vyjmenované některé instituce. Pokud bych tady chtěla přidat nějakou instituci, tak stačí kliknout na to Add Employment. A vlastně vidíte, že se mi tady vytvořilo takové nové okno, kam zadáte vlastně název instituce. Mám pocit, že to i našeptává, ano. Takže tady můžete napsat třeba Česká akademie věd, můžete tady, vlastně už vám to automaticky doplnilo, že to je v Praze, v České republice, můžete tady dodat vlastně katedru nebo oddělení, na kterém pracujete, od kdy do kdy pracujete v tomto oddělení a přidáte si to do svého listu. I ty vlastně, co už jste tam přidali, veškeré ty údaje o tom, kde jste byli zaměstnaní, jakou máte afiliaci, tak můžete je měnit v průběhu vlastně vašeho působení. Stačí kliknout na to Edit My Version a tady vlastně můžete cokoliv upravit, co chcete. Můžete to třeba skrýt, že to nebude viditelné pro všechny, můžete tady ukončit v případě, že třeba ukončíte pracovní poměr na daném místě a tak podobně. To je první věc, kterou tady můžete vlastně vytvořit si. Další věc je, že tady můžete přidat vlastně, jakou máte kvalifikaci a jaké máte vzdělání. Zase to funguje stejně. Kliknete na Education, tady si vyberete organizaci, napište, co jste studovali a vlastně funguje to úplně stejně jako přidávání toho zaměstnavatele. Zde můžete přidat, pokud se třeba vyjedete do zahraničí a máte tam nějaké stipendium, v případě třeba, když dostanete nějaké stipendium, nějakou odměnu, nějakou cenu, tak i to můžete vlastně tady přidat do této části. V další části Membership and Service tam můžete přidat jakékoliv vaše působení v nějakých organizacích, pracovních skupinách a tak podobně. Zase tady můžete přidat nějaký servis podle toho, jak chcete a tak podobně. Zde můžete do kategorie Funding můžete dát informaci o tom, jaké granty jste obdrželi, získali a jaké další podpory třeba jste získali v průběhu vašeho vědeckého působení.
Poslední částí je works, což jsou vlastně vaše díla, která jste napsali nebo která jste publikovali. Vždy je tam vlastně musíte přidávat automaticky, je tam musíte přidávat ručně, pokud si nenastavíte nějaké automatické propojení třeba s Web of Science nebo se Scopusem, to si ukážeme později. Když chcete přidat dílo ručně, kliknete na Add Works a máte tady vlastně několik možností, jak vidíte. Buď můžete přidat práci manuálně, případně můžete importovat vlastně bibliografickou citaci do Orsidu, můžete ji tam třeba přidat i na základě DOI, což je takový identifikátor pro vědecké články. Můžete tam přidat na základě nějakého linku, můžete ho tam přidat také na základě toho, že jste ho uložili, že jste ten článek uložili do repozitáře Arxiv. Takže pojďme si teď ukázat třeba, jak to vypadá, když přidáte manuálně článek. Jak vidíte, tak tady máte vlastně zase takový návodný formulář, jak tam správně vložit daný článek. Vyberete si kategorii, kterou tam chcete vložit, třeba konferenční práci, konferenční článek. Nájdete tady vlastně název toho konferenčního papíru nebo článku. Můžete tady dát i vlastně podnázev nějaký. Můžete tady dát název konference, den, kdy jste to publikovali. A tady vlastně už vyberete, v jakém citačním stylu. Zde uvedete citaci, která se potom tam zobrazí, na základě které se vlastně udělají veškeré další údaje o tom, vlastně, kdo je třeba spoluautorem článku, jaké jsou nějaké další identifikátory toho článku a tak podobně. Tady můžete vlastně vybrat typ identifikátorů, například ISBN kód nebo ISSN kód nebo DOI a tak podobně. Můžete tady také přidat třeba odkaz na plný text toho článku. Můžete tady také vybrat jazyk, v jakém ten článek byl publikován a v jaké zemi byl publikován. Zase tady můžete nastavit tu viditelnost pro ostatní, jak si přejete, a můžete to přidat k svému listu. Když se tady podíváme na nějakou práci, kterou už tady mám vlastně uvedenou, třeba na tuto, tak tohle to je článek nebo konferenční článek, který byl publikován v databázi, který byl publikován v Agrarian Perspective konferenci, kterou asi znáte na ČZU. Tady vlastně vidíte, že tam mám teda nějaké údaje o té konferenci, o názvu toho článku, o tom, že byla publikovaná v roce 2019. Tady už mám vlastně plnou citaci toho článku. Tady vidíte, že jsem použila jako identifikátor ISSN, což je vlastně identifikátor toho proceeding z té konference. Zároveň tady můžete vidět i odkaz vlastně na plný text toho článku. Tak. Pokud má váš článek přidělen takzvaný DOI, neboli Digital Object Identificator, tak můžete přidat články pomocí DOI. Je to asi ten nejjednodušší způsob, jak můžete přidat nějaký článek do Orsidu, protože stačí pouze tady kliknout na Add Works, Add DOI a tady do toho okna zadat vlastně DOI článku, který jste napsali. Já jsem tady teď vybrala nějaký náhodný článek, který není můj, ale pro ty účely našeho příkladu nám to postačí. Jak vidíte, tak automaticky jste tady doplnili veškeré údaje o tom díle, o tom článku. Vidíme, že to je journal article, je tady název toho článku, kdy byl publikovaný, je tady i rovnou vložená citace o tom článku. Vidíte, že tady je identifikace pomocí DOI, je tady ten DOI uvedeno. Můžete tady také vidět vlastně i nějaké odkazy další na plný text třeba toho článku, což je tady. Jazyk, v jakém je ten článek napsán a tak podobně. Kliknete na Add to list a vidíme, že se mi tady přidal vlastně tento článek. Takže rovnou tady takhle se ten článek dokáže propsat velice jednoduše do DOI. Já teď smažu, protože tenhle článek není můj a pouze jsem to použila pro příklad. Jak
vidíte, tak práci můžete seřadit podle třeba datu, názvu nebo v případě podle typu, že to můžete mít zvlášť konferenční články, zvlášť knihy, zvlášť normální články a tak podobně. Takže tím jsme teď projeli tady tu základní část, tu část biography. A teď se podíváme na tady ten postranní levý panel. Jak vidíte, tak tady vlastně nejdříve je uvedeno moje jméno. Své jméno můžete si editovat, takže třeba bych mohla napsat místo Šímová a Simová. Po případě, kdyby se mi změnilo moje jméno, kdybych se vdala, tak tady to můžu zase změnit. Vidíte, okamžitě to tam změní. Tady vidíte vlastně můj ORSID ID, přičemž tahle ta část, ta číselná část, to je právě ten jedinečný identifikátor, podle kterého mě všichni poznají. Já tady můžu vlastně takhle nějakým způsobem pracovat s tím mýma záznamama, můžu třeba si je dát na svůj web, kdybych měla, můžu si je vytisknout, můžu získat QR kód a třeba ho přidat do své prezentace na nějakou konferenci a tak podobně. Jsou tady nějaké nástroje tady pro to, které můžu využít. Dále tady také máte vlastně tuto část, kde můžete si přidat nějaké své další jména, třeba pokud máte právě příjmení s háčkama, s čárkama, s diakritikou, tak můžete tady přidat verze bez té diakritiky. Můžete tam přidat třeba i tady, mám jenom že zkratku z Tereza, tak tady jenom T uvedeno. Takže nějaké prostě jiné verze vašeho jména, se kterými se můžeme setkat v článcích, kde jsme publikovali. Proto vlastně tady je to takhle napsané, aby se mi to propojilo s veškerými publikacemi, které jsem kdy publikovala, po případě budu publikovat. Tak, můžu tady také doplnit vlastně zemi, odkud pocházím, můžu tady dát nějaké klíčová slova, které nejlépe vystihují moji práci, můžu tady dát proklik na můj web, po případě na nějaké sociální média, jako je třeba ResearchGate, Akademia, nebo třeba LinkedIn a tak podobně. Další důležitou částí, tady vidíte, že tady jsou nějaké další ID. Jak vidíte, tak já tady mám zatím tenhle jeden, Research ID, což je vědecký identifikátor, který je používaný ve Web of Science, v databázi Web of Science. V tuhle chvíli já nemám žádný záznam v databázi Scopus. Ve chvíli, kdybych měla záznam v databázi Scopus, tak tady se mi objeví i vlastně Scopus Author ID. Ale já pro tuhle chvíli mám záznam pouze ve Web of Science, mám tam udělaný profil v Research ID, čemuž také říkáme Publons, nebo teď nově se to jmenuje Publons. Takže mám tady ten vlastně to propojený ORSID s tím Research ID, neboli s Publons. O tom, jak propojit vlastně Research ID, neboli Publons s ORSIDem, si povíme za chvilinku. Dále tady taky můžete vidět, že tady mám vlastně e-maily, které já můžu spravovat. Mám tady jakoby jeden univerzitní e-mail a pak jeden soukromý e-mail a to proto, že kdybych změnila třeba v budoucnu své působiště, tak si můžu jednotluše potom spravovat ORSID profil se svým soukromým e-mailem. Pojďme se teď podívat na nějaké další nastavení, které je možné udělat v ORSIDu. Pokud se chcete dostat do nastavení, klikněte tady na své jméno, na svůj profil a klikněte na Account Settings. V tomto nastavení už můžete nastavit si takovým způsobem veškeré věci, které ORSID nabízí, tak aby vám vyhovovaly. Můžete si například editovat e-maily, přidat si nějaký další záložní e-mail, anebo si můžete nastavit třeba zasílání notifikací o tom, jak si váš profil vedl, jestli tam přibývají nějaké další přírůstky a tak podobně. Můžete si tady také nastavit jazyk, který chcete, aby vám ORSIDu nabízel. Je tady i čeština, takže si můžete třeba veškerou tu ORSID stránku přeložit do češtiny. Jak vidíte, teď už je to v češtině. Tak, můžete zde také změnit heslo. Můžete zde také změnit to, jestli chcete, aby váš profil byl otevřený, jak jsme si ukazovali na začátku při registraci, to znamená, aby byl viditelný pro všechny, nebo aby byl viditelný jenom pro ty, které jsou vlastně pro věření, anebo jenom pro vás. Můžete zde také deaktivovat
váš profil, ale pamatujte to, že vlastně tím, že deaktivujete váš profil na Orsidu, tak už není cesty zpět. Další možností, co můžete tady udělat, je odstranění vlastně duplikátního záznamu, který v Orsidu třeba máte. Může se stát, že jste si vytvořili Orsid před několika lety a už jste na něj zapomněli, že ho máte. A teď zjistíte, že vlastně tam máte třeba 2-3 profily. Proto je možné tady vlastně duplikovat nějaké údaje, které máte vložené na jiném profilu v Orsidu a duplikovat si je do toho, ve kterém vlastně provádíte to nastavení. Takovýmhle způsobem vlastně můžete dát dohromady několik profilů a tak, abyste měli ve finále pouze jeden profil. To je velice důležité, tak aby ten Orsid fungoval správně, je nutné, abyste měli pouze jeden profil na Orsidu. Pokud máte dva a více, tak právě zde v nastavení můžete odstranit nějaký duplikátní záznam. Můžete si tady také nastavit dvoufaktorové ověření při přihlašování, můžete si také stáhnout všechny vaše data a záznamy o vašich publikacích. Tady níže, když se podíváme, tak tady vlastně máte informace o tom, jakým organizacím jste poskytli přístup a propojení do Orsidu. Jak vidíte, tak já tady vlastně mám propojení na Research ID, což teda ponovu se teď jmenuje Pablons. A jsou to všechno vlastně aplikace od Web of Science, to znamená, když máte nějaký záznam ve Web of Science, tak je dobré si vytvořit účet u Pablons, neboli Research ID. A tento profil si vlastně synchronizovat s Orsidem. Ještě taková poslední věc, kterou Orsid nabízí, může se stát, že vás někdo bude chtít kontaktovat skrz Orsid. A to zjistíte vlastně tak, že tady v nabídce pod vaším jménem máte inbox, nebo jako takovou e-mailovou schránku pro váš Orsid. A to můžete vlastně otevřít a přečíst si, jestli tam není nějaká zpráva pro vás. Já vám tímto děkuji za pozornost. V případě, že máte jakékoliv dotazy, napište nám e-mail na konzultace@lib.czu.cz. Mějte se krásně a zase někdy naslyšenou.